for our darkest hour. We must summon our strength to be the bulwark against oppression. The Nazi onslaught will be the greatest test we'll ever face. But with our allies, face it and defeat it. Ahoj lidi! Chtěli jste to? Máte to! Hele, čau Ezaku, včera padlo takový jako, že by bylo velká sranda, kdyby Stigur hrál Call of ne, Duty, nebo co to je, nevím, prostě tohle, jo, jako prostě tohle, tohle je Stigur, ano, ano, prostě našlapanec, hmm. Takže prostě takový neplánovaný stream, který nebude o ničem jiném, než že budu někam běhat a budu někam umírat. Tohle chci, tyva, chci bar, tyva. Ano, přesně tak, Ezaku. Lidi mě vytroli, tak jsem si řekl, že je vytrolím zpátky. Opět se budeme vyloďovat v Normandii. We're invading some frog beach I'm not supposed to even know the name of. Also, we can take back France from the Nazis. A budeme zabíjet nácky. To zní dobře. So he asked me for my watch, and I'm thinking, what the hell do you want my watch for? You're the captain of the goddamn football team. But I made some good buddies in basic, and they're all on the boat with me. Everybody's scared as hell, but nobody's letting on. Mimochodem, jak se na to dívám, jsme členi první Big Blue, Big Red One, nebo tak nějak, velká červená jednička, první pěší divize. Tak radši bych se vyloďoval v tanku, teda jestli... Radši bych se vůbec nevyloďoval a pozoroval to z bunkru v Anglii, ale tak OK. No, oni byli v Itálii vlastně, no, to je pravda. Byli v Itálii, mám pocit, že byli v Africe. To není bunkr, presy, to je, hru bych zdal trošku hlasitěji. We worked out a system where they can signal to me everybody's hands. You should have seen the QB's face when I took that pot. You ready? That's what happens when you try to hustle a hustler. Now. You get flushed. No freaking. ILO had enough fighting him for two men. I said never shake hands with a jerk. That's not what she said last night. And enough bigotry for six. Man, who needs a stupid pendant anyway? Apparently you did. Yeah. I'm gonna give you something better. A real trophy, you'll see. Good luck with that. Oh! Briefing's at 1800, we're gonna be late. Já jsem upozorňoval, že neumím hrát tady tyhle hry, jo? Že prostě tohle neumím. A jako to bude hrozný pain, jako jo. Pamatujete si na Zaklínače, než jsem se naučil ty kotouly, jo? Our lunch is secure. Watch your lips, Usman. On me. Since I'm obviously on a lucky streak, whatever happens, stay close. First Normandy, then the Rhine. We got this, Daniels. Jakube, čau, čau. Jo, už to začíná. Today, with our allies, we embark on an operation of unparalleled importance to establish a beachhead at Normandy and roll. Jo, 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 Ezaku, ten Aikos je úplně ten super fakt, jako fakt nadšený jak svině. We are all that separates the world from darkness. This
so much more than a chance to be heroes in our own lifetimes. If we prevail. Jinak grafika tak asi dobrý, ne? Jako přijde mi, že to nevypadá špatně ani na tom Twitchi. I'm talking about glory, gentlemen. True glory. To bude taková glory, ty vole, že si z toho posedete. His pep talk reminded me of the one Coach Johnson gave us on our Thanksgiving Day game versus Austin. Tohle tady ten borec si jde dělat selfiečka asi na Long Beach. Hele, Jakube, tohle je prostě úplně výjimečný stream. Lidi včera chtěli vidět Stigura, jak hraje tady tuhle hru. Co bych pro lidi neudělal, protože Stigur miluje svoje fanoušky. Ever since I could hold a rifle, I wanted to be like you, Paul. Ty vole, borec bloguje ještě, ty vole, na lodičce. But I'm damn sure gonna try. It's now or never. Hey, I wish I was coming home to her. Yeah, just wait till we hit Paris. Seems like a long way off. Remember, no digging in at the shore. You've gotta advance. You need to stay low and do not bunch up. Stick to your training, you're gonna make it through. I'm proud to lead you fellas into battle. Anytime, anywhere. All right, give him hell, boys! The beaches are supposed to be flattened, right? Sounds scared, Private. Ty, já bych tam nejezdil, jako tohle je tak blbej výlet na pláž. Jasně, ty vole, zapal si v klidu, ty vole. Bacha, ale kouření zabíjí, ty vole. No, tak ne. Tohle lidi už to začíná, ty vole, jako pozor, ty vole, já taky musím tipnout, jo. A, 500 jardů, to je ještě, to je v pohodě, to je daleko. Incoming! Au. Hold tight! Ty vole, jak se pokrčuje, ty vole. Tak nic. 200 yards! 20 seconds! Same plan! Get to the seawall! Compliment, James! Get the Bangalore to the wire! Fast! Everybody ready! Jo, jasně, ty vole, já jsem... Počkej ještě, ty vole, já jsem si zapil ten ikon, to naběžím. To ještě co ready, pojďme. A ups. To nevypadá úplně jako success. Pojďme. Přeskoč to. Jasně, ty vole. Kudnere, jsi chytrý jak svině, ty vole. Pojďme. Take the Bangalore and get to the seawall. No. Tak takhle nějak vypadá úspěšný vylodění. Jasně, ty vole, jsou trénovaný, jsou namotivovaný, všechno. Vezmu tady tu trubku, ty vole, a narvuji mu do prdele, ty vole, pojďme. Yes, to víš, že jo, ty vole. To víš, že to dokážeme. Oh, Jesus. Tak. Au. Private Daniel, get to the seawall. Jasně, ty vole, běžím jak. Daniel, this way. Hurry.
No jasně, že jako, tak, jako jsou to MG, tak jako proti nás jako tady nejsou jako na uvítanou. Tyve, kudyma, tyve, kudyma mám běžet, vole. To je taková pěkná díra po granátu. Au. Ty ještě ten kousek, ty vole, to musí nějak... Medic? Medic? Jak si zavolám medika? No tak pojďme. Yes! No to bys mohl, ty vole, jako. Šmoulo, čau. Jasně, ty vole, to vidím, že jsme skoro tady, ty vole. Vod, co? Aha. Vole. Což pojďme. A hurá. Kurva. Pojďme. Jdeme, kluci, jdeme, ty vole, nezastavujte. Jo, medikit, ty vole, medikit, jak se používá medikit? 6. Au. Ups. Jo, medikit. Chci medikit. Jo, nemám další medikity. Tohle jako zabiju. Tepni. Dodáme si ještě medikit. Medikity jsou dobré. Milujeme medikity. A jdeme na to, tyhle. Musíme dobít ten bunkr. Jo, tam jsou určitě nějaký cookies, tyhle. Granát, že by? Au. Protože mám medikit. Chci medikit. Tady, jo. Protože se nemůžu medikat, ty vole, jako. Jo, aha, my máme ji tady nahoru. Tak jo, hurá. Tyhle, tady jsou nějaký MG, tyhle. Au. Fuj, jdeme. Uf. Jak vole zase já? Proč zase já, ty vole? Medikit? Medkity jsou základ, lidi. Ty vole, dochází munice, ty vole, do toho garandu. Tyhle posledních 8. Au. Tak jdeme znovu. Tyhle granát, ne. Takhle tam nesmím běžet, to je asi chyba. Takže pojďme. Ty vole, uhni. Au. Ty vole, to není dobrý. Medkit.
Potřebuji víc medkitů, tyhle. Au. Hele, to není dobrý. Nemáme tady nějakou zbraň, tyhle. Medkit, výborně. Jo, ty vole, tady máme MP40. To chceme. A nemáme tam teda moc těch nábojů. Hele, takže medkit. Tak, a jdeme na to, vole. Tohle granát, ty vole. Au. A už jsme se dostali dál do bunkru. Možná bych měl říct teda, že ta obtížnost, seru na to, vezmu si ten garant, ty vole. M1 je prostě, to je nádherná zbraň, ty vole. A do prdele! Ty vole, to není dobrý, toto. Tato situace se nevyvíjí tak, jak bych si představoval. Tak znovu, hele, jdu si pro tu MP40. Kde je ta MP40? Tady je MP40, hele. Takže dáme si medkit. Jo, prostě nebudeme, budeme jako jo, budeme tam s rozmyslem. To nebylo úplně s rozmyslem. Tyva, Stigur se dostává do bunkru, tyva. Já jsem vám říkal, že tady tyhle hry prostě... Vás tam ani nedostanu, tyva. Hele, tyhle jsme u první mise, tyva. Medkit. MP40. Prostě se tam probijem. Takže teďka zkusíme další future a to je plížení, tyva. Co furt řve, ty vole, že mám vzít? Budeme jako prostě, ale tlačítko na mířidla, ty vole, míření se přeceňuje. Ty vole, potřebuji nějakou zbraň, ty vole, jako, tady je něco. Ty vole, dobře. Takže jako v klidu, jo, prostě žádný stresy. Mě trošku vystresovalo tady ten borec, jak se plížil, ale nevadí. Ty vole, tady jsou asi Rusáci, ty vole. Ten granát mě trošku... Ale dáme medkit. Tady je ten, ty vole. Uf. Jo, to je náš. Ale jsme v bunkru. Jsme v bunkru, jo? Prostě v klidu. A tak už ne, ty vole.
Ups. Dobře, takže znovu. Ale víme jak na to, musíme prostě opatrně, jo? Musíme prostě opatrně. Nebo si rovnou vezmeme tohle, rovnou si vezmeme tohle, tyjo, kolik to má nábojů, tyjo, to má taky málo, tyjo. Do prdele. Takže, hele, tady si lehneme, toto přeplížíme, to už umíme. Right behind you, no jasně. Tady zkusíme tak jako jeden granát. Tak, a jdeme na to. Budeme před sebou tlačit tady ty... Tam je další ten, ty vole. A nikdo tady není, dobře. Svapneme to tady na tohle. Au, rychle. Ale tady bych jako dal asi jeden tak jako granát. Tady za tím rohem nikdo není. OK. Medkit. Ještě jeden medkit. Tak pojďme na to. Tady MP40, MP40 milujeme. Výborně, to bylo pěkné. Ale nestačilo to střet celé evidentně. Bunker clear. Ty vole, to bylo, že teďka máme to, checkpoint, tak to je krásný, ty vole. Počkat, ty vole, F, MG. Tady nikdo není do prdele. Dobře, tak nic. My můžeme... Yeah. Takže přátelé, teďka se to všechno změní, tyhle. Teď se to všechno změní, protože máme MG40. 42, pardon. A teď sledujte Ramba, jako jo. Tyhle, toto bude ho... Tyhle, you okay? Tam jich poměrně dost, ty vole. Smoke, ty vole, na smoke se vyser, ty vole, jak je smoke? Ečkem, jo? Jo. To mám dobrý pocit. Au. Au, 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 au. Au, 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 au. Tak, ale pořád máme... Jo, teďka musíme si poradit tady s těmhle, takže to už víme, že smoke. Jasně, chcete smoke. Hej, jo, Ečko, já jsem... A teď sledujte, jo, teďka sledujte, ty vole. To bude překvápko, ty vole. Jo, sorry. Já vím, že bych se asi tak neměl smát, ale mě to pobavilo. Au, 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 au.
klidu, klidu. Tak, Ečko. Do prdele! Jo, dobře. Fuf, hele, takže asi si přehodíme. Tak, a jdeme na to. A v klidu prostě, žádná. Jo, prostě v pohodě. V pohodě. Já si někde zasekl. Rychle. Au. Au, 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 au. Jo, jasně, dáme smoke, ty vole. To je takový úplně deja vu, ty vole. Tady zkusíme zabít tady tohodle. Drž hubu. Fakt smoke, ty vole, to bych neřekl, že mám dát smoke. Jo. No vidíš to, ty vole. Kolik tobě, vole. Dáme si medkit. Dáme si ještě jeden medkit. A zkusíme jít dál. Ty vole, to... Tak 57. smrt, ty vole. Takže teďka napřed zabijeme tady tohodle, jo. Sedu na smouky, ty vole. Kašlu na smouky, chci ho zabít. Pak hodím smoke, až tady tohle zabiju. Je mrtvej? Asi je mrtvej. Takže tady máte smoke. Kurva, zase vedle, ty vole. Dobře, jdu to vyřešit. Tady tohle má 32 giga, mám pocit. Jo, ty vole, jasně, bude smoke, ty vole, všechno bude, ty vole. Jo, krásně hozený smoke. Tak, jdeme vyřešit tady tohle. Bab, bab, ty vole, oni jsou mrtví, kde jsou, ty vole? Zase někdo na mě střílí, ty vole. Já ti dám takovýho kamaráda, ty vole, že... Takže v klidu, prostě v klidu. Hele, zkusíme tady hodit granát. Ty vole, mě se to možná povedlo tady. Možná. Zaváhal tady. Ale máme, máme, hele, máme. Proč, když si zrovna nasazuju medkit, ty vole, tady začnou běhat, ty vole. Ale máme další bunkr vyčištěný, ty vole. Hele, já jsem spokojený. Uf. A vzhledem k tomu, že máme další bunkr vyčištěný, tak potřebujeme co? Potřebujeme si z tohohle bunkru vzít tady tyhle,
Jo. R, reload, ty vole, jo. To je přesně to, co chcete. Když jdete na výlet po německých bunkrech, tak prostě MG42 je něco, co chcete. Uf. Daniel, got our first aid kit. Artillery is being fire! That's the way, they're gonna make it! Gotta move up! The artillery's killing us! Yes, sir! Ne, rozhodně nechci vyskočit tady na to, ty vole. Okay. Next assault wave, they're gonna make it! Yes, sir! Ty vole, granát, ne. Kde jste? Mají nějaký divný uniformy teda mimochodem. Je tady ještě jeden! Sakra! Jo, výborně, zabili ho. Plamenomet! Au. Tak to bude asi tady bolet, že? Ty vole, plamenomet. Počkej, kde to bylo? Okay. Trošku se hilnem. Nechoďte dopředu, ty vole, já mám plamenomet jako kluci, jako to s tím se moc blbě nemíří dobře. Operace plamenovet nebyla úplně nejlepší. Takže opět lékárnička. A jdeme na to. Máme naši krásnou pistoli. S tím tady uděláme hrozně moc parády. Si zdovolený, ne. Ty vole, kar 98 rozhodně nechci, ty vole. To jako si radši nechám tady tohle, ty vole. Jo, toto si asi vezmu. To víš, že si dám first aid kit, ty vole. Morfin taky bych chtěl, ty vole. Tak kam jdeme dál, ty vole. Když tady naběhnu, tak jsou mrtvej, ty vole. To jako je mě celku jasný. Ty vole, já nejsem žádný jenký, ty vole. Off. Ty vole, kde se odehrává ten boj? Aha, asi tady, že? Au. Ty vole, já jsem vůbec nevěděl, co mě zabilo, ty vole. Ty vole, sedu na plamenomet, ty vole. Plamenomet se ukázal jako úplně k prdu, vole. Au. Jako baví vás to, jak Stigur trpí? Baví vás to? Oh.
I have a first aid kit. To víte co, zkusíme to takhle. Ty vole. Jo, jo. Tohle mi přijde zábavné. Nikdy vole nešahy na mýho kamaráda, navíc když má na sobě nakreslenou lékárničku, tyhle. Jo, tyhle, konečně. Tyhle, počkej, ale my nemáme druhou zbraň, tyhle. Jo, aha, takže flamethrower nechcu. Já chci pěkně tohle, vole, MP40. V klidu, hoši, hlavně v klidu. Tyba, jak to, že oni neumřou, ty vole? Tak jdeme na to, ty vole. Kurva, granát do prdele. Do prdele, ty vole. Jo, dobře, to bys mohl, ty vole. Tak, pojďme. Jeden, druhej. Tady byla někde MP40, i když asi nebude už, že? Já chci MP40, to, no aspoň tohle, ty vole. Jo, tady si vezmeme tady toho mazlíka. Kurva, ale musíme vyčistit ten bunkr, ty vole. Ale to jako nemůžu říct, ty vole, že bych měl jako pocit nějakého úspěchu, ty vole. A to jsme teprve do prdele v Normandii, ty vole. Tak jdeme na to. Uf. Třeba zbraň, ty vole. Ne, tuhle nechci. Tuhle chci, vole. Tak víme, že tady jede nahoře, vole. OK. Ber to, ty vole. Uf.
Ty vole, oni to umí házet zpátky? To není úplně dobrý. Jak to říká ten Carlos, válka je horší. Uf. Třetí bunkr. Nějakou munici? Ne? Nějakou lékárničku? Ne? Nic jako? Nic? Dobře. First aid kit, Daniel. Tak mi dej jako. Jako potřeboval bych first aid kit. Pro Danielse. Tak kam jdeme, ty vole? Tady? Ne, tady ne, tady ne. Jsou frickové, jo? Ty vole, to bylo rychlý! Tak, klidu. Zase nemám životy, ty vole. Opět, vole. Ty vole, to bylo nějaký. To bylo úplně krásný, ty vole. Frezejky bych potřeboval do prdele, ty vole. Jo, ty jo, jasně. Jo, jako zatím to bylo úplně easy. Já jsem asi tak 50krát umřel. Můžu si pustit tady tu hudbu? Ne, dobře. Uf. Ty jo, náboje, first aid kit. Kde je first aid? Tady je, ty jo, výborně. Teď si v klidu zapálím, ty vole, protože jsou z toho jako hrozně, ještě jednou řekni first aid kit, ty vole, jo, máme, ty vole. V klidu, kluci, ty vole, jako ta válka na nás počká. Ale jako čau lidi, hele, kdo se díváte, tak upozorňuji, že tady toto je stream na psání, protože chtěli jste vidět, já půjdu dál o těch dveří radši, ty vole. Chtěli jste vidět, jak Stigur neumí hrát hry, tak tady máte jednu možnost, jo? Zusmane, prostě hoď se do klidu, tyva. Který je Zusman, tyva? Zusman je tenhle, jo? Jo. Oh.
First aid kit over here. Jak se vám to líbí zatím, ta hra? Já přemýšlím, jestli by nebylo takový zábavnější snížit si tu obtížnost z toho veterána na něco prostě nízkýho a jako projíždět to jako tak hrdinským způsobem, ale zase tohle jako tohle mi přijde taky takový zábavný, no. First aid kit over here. Poslední bunker, tyhle, poslední bunker. Přitom jako nechápu, protože třeba neobsazujeme vinný sklípky nebo něco, i když tam asi moc není v Normandii, no. Tam je to napad. Got your first aid kit. Let's move, buddy. Jinak můžete mi poradit, co v té hře dělám špatně, jako jo, to špatně, že kromě toho, že ji uhraju, jo, jako, ale co tak jako, přebych řekl, že teďka streamuje, podívám se, ty vole, sválně se podívám, přesně jsem si jistý, že to někdo streamuje a streamuje to podstatně líp než já teda. Jako proč bych vlastně, jako to hraju dobře, ty vole, teď jako svým způsobem ty my se děláme, jo, a jdeme dál a zabijíme nácky, který mají hrozně divnou uniformu, teda se přiznám. Tak jo, ty vole, to jsem nechtěl, OK. Tak, pojďme. Proč jdu první? We got this, Daniels! Grenade! Kurva, grenade! Ty vole, no a zase, ty vole, jako jsem začal, už nemám životy, ty vole. Ups. All right, suspect. One more. Takže teď to zkusíme trošku jako opatrněji. Odkud na mě střílí, ty vole? All right, suspect. One more. We got this, Daniel. Crouch. We're making a break now. Jo, oni jsou tady nahoře. Oni... Jo, pěkně. Nějaký kamarád pomohl. Ty vole, medkit. Jako máme plný životy, všimli jste si? Kurva. Fko? Co mám dělat s Fkem jako? No, tvoje...
What? Tyba, co mám jako s tím Fkem dělat? Jako mačka? Rychle mačkat F-ko. Dobře, tyvo, jdeme rychle mačkat F-ko, tyvo. Jo, hajzo. Tyvo, tak vem pistoli, tyvo. Ty vole. Co to je jako? Takže rychle mačka devko. Ty vole, co to jako? Jako doteďka je tady úplně jako roustujeme, ty vole. Vole, to je teda debilní, ty vole. To je debilní. Jo, ty vole, vraž mu to. Toto jsou přesně ty kreténský konzolistický kraviny, jako. Je ti zima, veď, ty vole. We're gonna get you out of here, stay with me! Co jako mám teďka dělat, vole? We've gotta get over to that CCP! Teď jsi z toho jako hodně zmatený, ty vole. On your left! Ty vole, já vlastně vůbec neznám tady toho borce, ty vole, proč se s ním musím tahat, ty vole. I'm out! We're clear! Come on! You call that fucking clear? Jo, ty vole, jo, tam je jako, aha. No, vydrž, ty vole, to jako krev se hrozně přeceňuje, ty vole. Keep your head down. Did you get them? They keep coming. I'm out. Watch out. He's down. Let's move. Jako, já toho teda taky moc nemám, jako toho života, jo? Au. Au. I'm out! Watch out! He's down, let's move! Let's
I got you! Stay down! Tyve, jako proč to, jako... Jo, už jdu, ty vole, tak jako, že bys mě kryl třeba palbou, ty vole. Jo, výborně, dobrý. Hele, tak seš v nemocnici, jo, Drakule. Tohle taky bych si dal trošičku, no. Tyve, proč to dáváš mu? Jo, dáváš to sobě. Ne. Nevadí. Máš ještě další? You gotta hang on. Those girls in Paris are waiting for you. No, to jsem úplně jistý, když jsem viděl, kam jsi to dostal, ty vole, že holky v Paříži ještě, no. How about another look at your girl? You kidding me? It's okay, I can't see shit. A ti zima, viď? What a rest right here. No. Ale hlavně, že jsi zase ten, vyhrál ten ten, ty vole. Daniels! I'm here! Help me. I need a goddamn medic! I got this! Go! You'll take care of him. I need you with me, Daniels. Listen, there's a GPF cannon by the phone. No. It's tearing up the beach. Let's move! We'll come back for you. Check your ammo and grenades. You heard him. Up the road now. Move it up! Fuf, tak jdem na to. When we get to the farmhouse, be ready to engage. Move fast! They're showing that beach to shit! MG in the hayloft! Take cover! Hit the MG! Tohle uhni. Au. When we get to the farmhouse, be ready to engage. Move fast! They're showing that beach to shit! MG in the hayloft! Take cover! Hit the MG! Teďka bychom potřebovali... Tyve, na co tam stojíš, ty vole? Au. Ale zkusíme třeba ty... Takhle třeba, ty smouky, pomůže to? Asi ne, co? Třeba takhle další granáty. Aha. Ale protože Stigur je hrdina, Ravene, ty vole. Stigur je hrdina, chápeš to? Be ready to engage.
Ale takže teďka prostě charge jako. Au. Kurva. We get to the farmhouse. Be ready to engage. Move fast. They're selling that beach to shit. MG in the hayloft. Take cover. Ты вот. Moc není teda jako. Aha. Co to je, ty vole? Ty vole, my jsme objevili něco, to je krásný. A stejně umřeme, ty vole. Dobře. Takže úkolem je se dostat do těch blbých stájí, jo? Takže zkusíme hodit smoke. Dostatek těch životů mě trošku... Au, au, au. No. Hele lidi, tak fakt jako nevím. OK, máme životy a jsme tady v té posrané stáji.
to the farmhouse. Be ready to engage. Move fast. They're showing that beast the shit. Pojď, já vím, že tam seš. Moruga, neběhej tam jak magl bez krytí. Jo, jasně, ty vole, jasně. Tak, smoučíček. Granátiček. Co takhle třeba... Taky ne. Teďka zkouším jinou taktiku. Zakempit ten roh. Smoke!
ammo! To mě se jako vůbec nechce dopředu, ty vole. Vidí, možná. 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 Nejsem si tím úplně jistý. Mhm, OK. Nejsem si úplně jistý, ale posunuli jsme se. OK, jo, nebudeme. Jo, ale jsme dál, jsme dál. Ale proč to nenazveš? Kurva, jak jsem to tady zvládl, ty vole? On ještě vyhodí granát, ten debil. Get on the MG!
Lobbing a smoke grenade! Tohle musíme ještě vypilovat, tuhle část. Já si úplně cítím, jak ten, já teďka nevím, v čem to bylo. Ale ten film, jak tam prostě ten borec pořád umíral, ty vole, ten. To jsem nechtěl, ty vole. Na hraně zítřka, jo. Přesně. Jo, skočák vlevo. Já bych si potřeboval to MG. Tady toto jako nemůžu absolutně jako přežít, ty vole. Jo, to přece je úplná blbost. Au. Ale viděl, já si zapálím, tyva. Uvidíme, co tady dokážou spojenci. Jo, to víš, jo. Jako já nevím, někdo tady psal, jako, že to je easy, jako nepřijde mi to úplně easy, jo. Nepřijde mi to úplně easy. Skyvere, ty vole. Jaký citáty jsou tam napsané po smrti? Jako já tady jsou prostě kauru a stejně mě... Ty jako Skyvere chápeš, že to hra z války, miluju válku, jo, takže prostě to je přesně ta hra, kterou chci.
Tak zkusíme to, zkusíme to. Ty on tady ještě byl, ty vole, to mě poser. Jo, tady je další, ty vole, aha. Možná takhle. Jako já taky nemusím líst k tomu hlavnímu kulometu, že? Třeba ty kretény jenom nesmím pustit sem. Třeba tady tohohle kreténa, ty vole. Jo, toho zabili. Nebojte, hoši. Je tady na střeše, jo. A kreje to, sice nemoc, ale dělá, co může, jo. Au. Au. Jo, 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 máme tady pancry, ty vole. Zabalte to vy, šulínci. Jo, ty vole, už je to doma, už je to doma. No tak prostě jsme to trošku... Jo, trošku jsme to jako hráli... Hráli jako neúplně dobře, ale to vůbec nevadí. Proč tady není nějaká... Teď už mě se nezabiju, ty vole. Já se chci podívat, jestli tady není nějaká lepší zbraň, ty vole. To nechci. Garant! Že bysme šli do klasiky. Lékárnička. To je ten Garand je jako úplně skvělá zbraň, ty vole, ale já mám pocit, že tady... Že tady tohle asi bude o krapítek lepší, ty vole. No nic, máme 4 medkity. Zničíme kanón. Já vím, že musím zničit to dělo, jako já vím, já jenom hledám munici, ty vole, prostě, chápeš, jo, jako náročná bitva, Kaspre, jo, prostě tak jako chci chvilku, jo, teď jsme něco dokázali tady s klukama, jo, prostě umřeli jsme jenom 27krát, takže chci, jo. Termit, vole, jo, o, ty vole, to jako jo, to hlavně všechno. Ne, prostě chci jako jenom vyčilovat, jo, tady se potkám se svýma klukama, podívám se, jestli to přežil ten kreten, co jsem otáhl. Jo, zatím je to dobrý, jo, žije, asi je OK. Ale to nebyl termit, jo, to byl nanotermit, jo, jako chápete, jo. To dělo by normálním termitem nezapálili, protože ocel, jo, nehoří, jo, prostě, a víte to, jo, 9-11, inside job, jo. To the end, ty vole, hele, ty vole, ty budi rád, že jsi z toho venku, ty vole, kdybys viděl, co jsem zažil teďka, ty vole. Debile. Ty vole, jsem tě vůbec neviděl v těch prvních liniích. None of us could have prepared for that. But you came through when you came. Thanks, sir. You'll be all right, son. Thank you. Yes, sir. Jo, jo, jasně, ty vole.
padněte si tam kolem krku, ty vole. Of course I will. No, mákl jsi z kluku. I don't know who the hell decided this was the best way to retake Europe. I guarantee you one thing. They weren't on the beach with us. No, přátelé, řekl bych, že první část máme za sebou. A já budu asi muset jít vařit oběd, jo? Což je tam v té místnosti tady za mnou, jo. Losusek, jo, bramburky a tak. No. Takže to bych tak viděl, že je asi hotovo. Ne, vaření se Stigurem nebude presy. To Stigurovo, to je pryč. Takže lidi, doufám, že se vám to líbilo. Že prostě jako Stigur hraje, jo. Nevím, jestli v tom pokračovat, protože mě to teda přijde hrozný pain, jako jo. Fakt hrozný pain, ale jsme pevně uchycený v Normandii, což je úžasný. Umřeli jsme, ty vole, škoda, jestli to někde nepočítá, ty vole. To byl dead count jako prase, ty vole. Ale uvidíme, no. Uvidíme. Možná si to zase zapnu po obědě, jo? Jako Beruška teda nadává, že ji omezuju, protože chudák musí být teďka v ložnici. Ale možná si to ještě zapnu. Toto je takový jako úplně neplánovaný. Jo, toto je úplně neplánovaný, takže asi tak, no. Ty vole, to byl masakr, ty vole. Ne, ve sklepě ne, ty vole. V ložnici. Jo, když slyšíte, tak to, co mluví, jako kromě mě a kromě té hudby, tak to je Beruška, která právě telefonuje, nevím, s kým telefonuje, ale s někým telefonuje. Každopádně příště operace Kobra a zatím se mějte a čau. Zkusíme. OK, dobrá noc je úplně tak, jako ne úplně to praví.